Dobrý den, vážení přátelé a všechny, kteří nás v tuto chvíli, nebo mě v tuto chvíli posloucháte, tak vám přeju všem opravdu upřímně a ze srdce, ne jako Standa Grossglissi, všechno nejlepší do tohoto roku 2024. Nebude to pro nás jednoduchý rok. Zaprvé začnou platit balíčky. Já jsem už tady říkal, že jsem četl jednu ekonomku, že nás to bude stát, všechny, kdo pracují za ty průměrné příjmy mezi 20-40 tisíci, kolem 6 tisíc korun měsíčně. Především pro rodiny s nižšími příjmy to bude opravdu velmi, velmi těžké. Bude to velmi těžké i pro nás, pro důchodce, protože ty valorizace těch důchodů, jak všichni víme, nám tato vláda okradla a myslí si zřejmě, že důchodci už nepotřebují topit, svítit, nepotřebují mít elektriku na ledničku, pračku a podobné sporák a podobné věci. A myslí si, že teď sedíme u plotny, u těch kamen, kde topíme uhlím, který je drahý a který taky není, a na tom si vaříme. Takže nebude to pro nikoho z nás jednoduché, pokud se nejedná o tu vyvolenou vrstvu, kteří si přidávají. Takže ještě jednou opravdu přeji všem, aby jsme tento rok přežili a hlavně, prosím pěkně, mám jedno velké, ohromné novoroční přání. A to přání je snad nejdůležitější ze všech přání, které si člověk může vymyslet a přát. A to přání, které já teď tady říkám veřejně, je moje osobní, aby tento rok 2024 proběhl bez války. Bez války na našem území, bez rozšíření války na celosvětový konflikt. Nadávají mi dezoláte a nadávají mi do chcimíru. Ano, já si přeju, abychom mohli žít v míru, v klidu, abychom se mohli radovat z každého nového dne, abychom se mohli radovat, že zaprší, že vysvitne sluníčko, že se ozvou ptáci, že vykvetou na jaře louky, abychom se nemuseli bát svistu padajících pům raket, abychom nemuseli trávit život tak jako v Izraeli, Palestíně a na Ukrajině v krytech v obavami o život. To je moje největší přání a to přeju i vám všem, abychom ten letošní rok, rok 24, prožili v míru a v klidu. Myslím válečném klidu. Protože klid tady mít nebudeme za této vlády. Zároveň se musím omluvit, že tento pořad jsem zařadil na dnešek na úterý a to z jednoho prostého důvodu, protože jsem nechtěl kazit vám novoroční nebo nový rok tímto pořadem, a tak jsem ho přesunul až na dnešek. Protože dneska už máme druhého, je normální pracovní den a tak se domnívám, že je o těch špatných věcech lepší hovořit ve všední den a ne o svátku, který jsme si měli užívat. A tak jsem tady dneska pro vás a s vámi. Samozřejmě je to pořad s interakcí. Na každém konci nebo začátku roku bývá zvykem ho bilancovat. Já se nebudu teď zabývat bilancí státu, nebudu se zabývat politikou, budu se zabývat bilancí roku 2023, tak jak se dotkl nás ve Svobodném rádiu. Tento rok 2023 a počátek roku 2024 se nám zvedly poplatky za všechno, co musíme platit. Ty poplatky se nám zvedly
průměru o 30%. O třetinu se nám zvedly všechny poplatky. A teď mám na mysli nejenom poplatky za muziku, kterou musíme platit, a za licence a za všechno tohleto, ale musíme tady taky v těch studiích topit, musíme tady svítit. To všechno se nám zvedlo. Ale hlavně, já jsem až do roku 2023 žil v bláhovém domnění, že přeze všechno to špatné, co nás tady posledních letech desetiletí postihuje, takže všechno není přece jen tak úplně nejhorší. Že tady přece jenom vládne zákon a vládne tady právo. O spravedlnosti nemluvím, spravedlnost nikdy nebyla. V jakémkoliv státním zřízení a v jakékoliv době nikdy nebyla spravedlnost na miskách vah. Ne, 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 mluvím o právu. V roce 2023 jsem přestal věřit této zemi, že je to právní stát. Ústavu si tato vládní koalice roztrhala na hadry a používá ji na čištění bot, jestli ne na něco horšího. Já jsem zažil poprvé v životě soudní proces jako obžalovaný. A domníval jsem se, stejně jako mý kolegové, tedy Josef Skála a Jiří Šifrín Václavík, že se dočkáme spravedlivého procesu tak, jak určuje soudní řád. A jak nám to určuje ústava. Nestalo se tak. Já jsem nestačil zírat a nestačil jsem polikat překvapením, když v prvním sezení soudu soudce řekl na adresu naší obhajoby, konkrétně pana Václavíka, že on už má předem rozhodnuté, jak s námi naloží. Pan Václavík mu totiž, to byla podstata tohoto naší obžaloby a vyšetřování a soudního procesu, že popíráme genocidu. My jsme ani v jednom slově nepopřeli genocidu. Ani v jednom slově. Je úplně jedno, jestli spáchal ten nebo ten. My jsme nastavovali jenom na ten tác informační, jsme nastavovali nové informace, nové poznatky a doufali jsme, že zabředne nová odborná diskuze. Nestalo se tak. A ten soudce, když mu pan Václavík říkal, které všechny ty materiály použil a zazněly v tom pořadu našem nešťastném roce 2020, tak on řekl, nesnažte se mě tady přesvědčit o tom, že to bylo jinak. Já jsem přesvědčený, že to udělali Rusové a taky tak k tomu budu přistupovat. No, pokud bychom byli vážení posluchači v právním státu a toto by řekl soudce na začátku přelíčení, tak okamžitě, a my jsme to žádali marně, by se vyměnil ten soudce z podjatosti. Protože on má být nestranný a tady nám jasně řekl, jaký je stranický. A pro celý ten první proces, tedy oni byli dva, ten první soud, myslím prvoinstanční soud, probíhal ve stejném duchu. Podle ústavy máme právo na nezávislý a rovný soud. To znamená, že má právo obžalovaný využít a použít všechny informace, svědky a podklady svědčící pro jeho nevinu. Nám to nebylo umožněno. Ani v jediném případě. Žádal o to, jak obhájce pana Václavíka, tak obhájce Josefa Skály, tak obhájce nás. Ani v jediném případě soudce nepřipustil jeden jediný důkaz, který by hovořil v náš prospěch. Na druhou stranu jako důvody odsouzení použil naprosto irrelevantní nově vzniklý spolek, který vznikl, já si myslím, že to byl podvod, který nás odsuzoval. Nějaký dopis mu přišel.
Jak může soudce neověřený dopis neověřeného pisatele, neověřeného spolku, jestli vůbec existuje, a jak vůbec může jako důkaz odsouzení člověka použít jakousi informaci z druhé ruky. To použil. Ale my jsme se snažili dát relevantní důkazy, ty nám nebyly připuštěny ani jeden z těchto důkazů, ani jeden jediný. Já když jsem se tam v tom prvním, tom druhém stání prvoinstančního soudu, když jsem tam řekl, že požaduji, aby jsme tam mohli přečíst ten spis očitého svědka, pana profesora Hájka, tak mi to nebylo dovoleno. Já jsem se ho ptal, proč? A ten důrazně jsem se ptal, proč, že na to máme právo. A ten soudce mi řekl, že mi veme slovo, když o tom budu pokračovat. Toto byly soudy 50. let a protektorátní soudy. Takže letošní, teda loňský rok, byl pro mne nejhorším zklamáním, co se týče důvěry ve stát a v právní stát. Tady není právní stát. Tady není demokratický stát. Protože v demokratickém státě jeden ze základních atributů demokratického státu je spravedlivý soudní proces. U toho odvolacího soudu to byla fraška. Opět jsme žádali důkazy podporující a naše stanoviska, proč jsme o tom vůbec hovořili. Dokonce jsme nabízeli, doktor Skála nabízel soud, odvolacímu soudu sebou přinesevší deník Josefa Goebbelse, nebylo to přijato. Dokonce nabízel, že by jeden z největších odborníků z Ruské federace, který se zabývá podrobně všemi dostupnými historickými materiály a říkal, že se dostal skoro ke všem, jak to bylo tehdy, tak ten nabízel přes telemost, že o tom bude hovořit. No samozřejmě bylo to zamítnuto. Všechno nám bylo zamítnuto a byli jsme odsouzeni. Byli jsme odsouzeni jako zločinci, kteří jsme se dopustili jenom té viny nebo toho trestného činu, že jsme hovořili o tom, že to nejdříve za minulého režimu se to říkalo jedním způsobem, teďka se to říká druhým způsobem, to znamená, viník byl jiný za minulého režimu, teď je zase viník opačný a my jsme se chtěli dobrat pravdy. A za to jsme byli odsouzeni jako nějací zločinci. Tak to bylo pro mě největší zklamání mého života. Za minulého režimu jsem bojoval proti tomu zlu, které tady taky bylo. Byl jsem vyhozen z práce, ale nebyl jsem nikdy, byl jsem dokonce zatýkán a vyšetřován, ale nikdy jsem nebyl souzen a nikdy jsem nebyl odsouzen. Tak jaký je rozdíl mezi minulým režimem, kteří si už velmi málo mladí lidé pamatují, respektive nepamatují a nevědí o něm vůbec nic, než to, co jim nalejou do hlavy. A námi staršími, kteří jsme tam prožili většinu života, žádný rozdíl to není. Jeden rozdíl tady přece jenom je. Za minulého režimu nás vyhodili z práce. Tenhle režim by nás nejradši dostal do vězení. To je ten rozdíl. Tak to bylo pro mě největší zklamání a největší naděje, kterou zase naopak ve mně ten minulý rok vzbudil, bylo to, že i přes snahu dehonestovat Svobodné rádio všemi těmi různými rádoby odborníky, takže jsme si zachovali opravdu a zvyšuje se počet posluchačů, počet lidí, kteří si nás stáhnou na YouTube nebo posléze počase na našem archivu. A teď se dostávám k tomu, co mi často píšete, naposledy jsem to dostal včera, když se mě jeden náš posluchač, ale bylo těch dotazů bylo víc, proč nemáme naše pořady, některé máme hned v archivu a některé jsou nejdřív daný na YouTube. Tak to vysvětlím ještě jednou, aby to bylo pochopitelné. Při neustálém zdražování všeho, mně to připadá ten vtip, za minulého režimu jsme si dělali srandu, když zdražovali komunisti, takže to zdražovali podle návrhu Vasila Biľaka, který Husákovi navrhl,
když se ptali, co všechno mají zdražit, tak Vasil Bílek řekl, no tak to zdražíme od písmene F. Je. A proč od písmene F? No jako všecko. Tak právě tohleto písmeno F, Bílekovo, nám tato vláda zdražuje. A už nejenom tato, ale i minulé vlády. Zároveň, vážení posluchači, tím, že jsou lidé obíráni o peníze, tak mají stále míň a míň peněz na dobročinné účely, včetně podporu vysílání Svobodného rádia. Jestliže zpočátku byly příspěvky Svobodnému rádiu takové výši, že nám postačily pohodlně na pokrytí veškerých nákladů na vysílání, a nemyslete si, ono to není opravdu nic laciného, protože se nám o 50% zvedly ceny opravárenských servisů na naší techniku, protože ta se musí taky opravovat. Teď jsme nedávno, před koncem roku, museli dávat opravit jeden počítač a stálo to o 38% víc, než to stálo před půl rokem. Když jsme se ptali, tak to vysvětlovali zvýšením nákladů, to znamená energií, vytápění, nájmu, se mu zvýšilo, jo, co tam působí ta firma. A toto se dotýká všech lidí. Takže my dneska už z těch darů, za které moc a moc děkujeme, za celý rok děkujeme všem, kteří nás podporovali svými finančními dary. Jenomže já se nedivím, že ty finance poklesly, protože lidi už zkrátka ty peníze nemají a nebudou je mít ani v tom letošním roce 2024. Budou jich mít ještě o hodně míň. A tak jsme stáli před volbou. Zaprvé jako důchodci, a zdaleka nemáme, jak jsem se dneska dočetl, že průměrný důchod je 20 tisíc, já jsem na něj nikdy nedosáhl, ani nikdo z nás důchodců, tak z našich důchodů bychom to dotovat nestačili. Tak jsme stáli před volbou, buď tedy vysílání ukončit z finančních důvodů, což se nám nechtělo už jenom proto, že by z toho měli ti Libdgardi a všelijaký sluníčkáři a tyhle ti jejich nohsledové a policajti a Rakušan, že by z toho měli ohromnou radost. A nebo musíme najít jiný další zdroj financování. No a ten zdroj financování byl, že se budou ty pořady dávat na YouTube, kde jsou teda, si tam YouTube dává samozřejmě ty reklamy, ale nám z toho plynou taky nějaký peníze a ty nám pomáhají umožnit vysílání. Takže prosím vás, pokud bychom dávali ty pořady jenom na náš archiv, který je nespoplatněný a nebudeme ho nikdy spoplatňovat, tak bychom se neuživili. Tak bychom to neutáhli. Tím, že to dáváme nejdřív na YouTube, tak vy si to pustíte z toho YouTube, tak vydržte prosím vás ty reklamy, protože ty reklamy nám nosí takový peníze, který potřebujeme na to, abychom mohli ufinancovat provoz toho rádia. Ono to není nic levného. A nedávno jsem zaslechl někde, já nevím, kdo to byl, že má nějakou televizi a říkal 100 tisíc měsíčně. Nám to nestojí 100 tisíc měsíčně, ale to, protože dneska jsou ty televize z těch kamer, z těch internetu, nás to stojí okolo 70 tisíc měsíčně po tom zdražení, ale i tak jsou to ohromné peníze. A tak to je jediná možnost, jak udržet naše vysílání v provozu. Tak nás, prosím vás, nekamenujte a chápejte, že pokud chceme vysílat pravdu a zvát hosty, kteří tady o ní budou mluvit, tak se jiná možnost nenaskýtá. Tak to jenom bych chtěl říct k tomu, co jsou časté dotazy. Některým těch dotazům jsem odpovídal písemně, ale nestihl jsem to všechno, tak to dělám touhletou formou. Další věc a příjemná věc. Dostali jsme všichni tady, my jsme dostali, jako ve Svobodném rádiu, neskutečné množství gratulace k Vánocům nebo přání k Vánocům a do Nového roku. Snažili jsme se některým odpovídat v
V žádném případě bychom to nebylo v lidských silách odpovídat všem. A tak touto formou vám všem, kteří jste nám poslali ty PFK a k Vánocům i do Nového roku, tak totéž vše nejlepší, mnoho úspěchů, zdraví a štěstí, pohody a klidu vám přejeme i my ze Svobodného rádia a děkujeme opravdu všem, kteří jste nám to poslali. Znova říkám, nebylo v lidských silách to zvládnout, odpovídat jednotlivě všem. Nebylo. Tak to bylo to, co jsem, to příjemnější. A jaký tedy máme výhled? V letošním roce chceme zachovat tu rozmanitost ve Svobodném rádiu těch pořadů a jsme rádi, že má velký úspěch jak Ivan Votava se svými monitory, tak Zdeněk Chytra, protože Zdeněk Chytra je opravdu skvělý, ten má pořady podložená spoustou faktů a informací. Stejně tak musím říci, že jak jste byli zvyklí poslouchat poměrně pravidelně pořady Soni Zikmundové a třeba Moniky Pilony nebo Jany England Ruškové, tak ty pořady po 11. lednu nějaký čas nebudou. A je to proto, vážení posluchači, protože 11. ledna vezu Soňu Zikmundovou k Mladé Boleslavi do nemocnice, kde podstoupí dosti vážnou operaci, a to totální endoprotézu kyčelního kloubu. Bude spojená i s rekonstrukcí nějaký bederní páteře. Po té operaci já věřím, že dopadne dobře, protože díky Tomiovi Okamurovi jsme sehnali špičkového ortopéda, opravdu špičkového ortopéda, tak bude následovat rehabilitace a potom začátkem března, tak nějak nebo březnu, v průběhu března, budou následovat lázně, aby mohla chodit. Takže prosím, abyste se nedivili, že Soňu Zikmundovou potom nějaký čas neuslyšíte, a já jsem z toho teda nervózní, abych se vám přiznal, a jestli můžu požádat, tak dejte Soně vnitřní sílu, takovou tu myšlenkovou, aby to dobře dopadlo, protože je to přece jenom závažná operace. My jsme o tom nemluvili, ale já jsem přesvědčen o tom, že byste to měli právo vědět, protože přece jenom věk se nedá zastavit a ten přináší tyto komplikace. Takže to je jenom další věc, kterou jsem vám chtěl říct. Můžu vám říct, že čím víc se blíží ten termín 12. ledna, nějak brzo ráno půjde na sál. Tak jakmile se blíží ten termín té operace, tak mám čím dál tím horší spaní. Udělali jsme si ještě radost a chtěl bych tím poděkovat, jestli nás poslouchá primátor Kladna Milan Wolf a ředitel kladenského divadla Franta Kravka, tak bych jim chtěl poděkovat za skvělý silvestrovský, nebo skvělé silvestrovské představení, kde jsme byli, a to Sexmise. Bylo to naprosto něco úžasného. Byl jsem překvapen, že sál na Silvestra byl přeplněný, včetně přístavků a židlí, co tam bylo. Herci podali fantastické výkony, bylo to skvěle režijně vedený, naprosto fantastická scéna tam byla. A tak bych za toto divadelní představení chtěl poděkovat nejen vedení kladenského divadla, ale i vedení Kladna jako města, konkrétně primátoru Milanu Wolfovi a prvnímu náměstku panu Mužíkovi, kteří jsou velmi velcí příznivci divadla, a jejich zásluhou je, že to divadlo bylo takhle skvěle rekonstruované, jaké je.
je nádherně udělané. Ta rekonstrukce se opravdu podařila a já se domnívám, že to byl za poslední roky jeden z nejkrásnějších Silvestrů, protože jsme tam byli s přáteli a samozřejmě to představení bylo od 5 hodin, asi do 8:45. No a byli jsme tam s přáteli a potom jsme s nimi zajeli ještě k nám. No a strávili jsme velmi příjemný, velmi krásný večer. To je i odpověď na otázku, proč jsme nedělali, jako jsme to dělali některé roky předtím, silvestrovský pořad živý. Protože jsme se chtěli taky pobavit. A můžu vám říct, že to byl jeden z nejhezčích silvestrů za poslední hodně let. Jestliže někdo jste tady poblíž Kladna a máte rádi divadlo, tak si toto představení Sexmise nenechte ujít. Herci jsou skvělí. Opravdu ten nový soubor, který se tam vytvořil kolem ředitele Kravky, tak to jsou mladí lidé, fantastičtí herci, moc se mi líbili. A snad úplně nejvíc, kdybych měl jednoho z nich vytáhnout, i když nehrál hlavní roli byli ti dva, samozřejmě to znáte všichni z toho filmu, co se podrobili té hibernaci, tak mě osobně zaujal herecký výkon, nejvíc herecký výkon nejstaršího člověka tam v tomto představení a to byla ta jejich excelence, ta jejich šéfová, těch ženských, která byla ve skutečnosti chlap, protože ten to zahrál fantasticky. Ten byl naprosto, naprosto skvělý. Takže veliké díky za toto představení. My jsme už viděli těch představení víc a všechny byly pěkné, skvělé. Tam bylo před časem, jsme byli na premiéře 3 mušketýrů, taky to bylo skvělé. Ale tato Sexmise měla tak fantasticky udělanou scénu a ty herci, a jestli to bylo možná i tím Silvestrem, tak do toho dávali mnohem víc jakoby komediálnosti. Běžte se na to podívat. Stojí to za to. I když tam je jedno ale. Velké divadlo kladenské, naprosto skvělé, má jednu velikou vadu. Nemá vlastní parkoviště. Protože tam, kde by mohlo být eventuálně parkoviště, je historický park okolo toho divadla, který tam byl a je chráněn, takže tam to nemůžou udělat. A musí se parkovat v okolních ulicích. A protože se tam sjíždí moc a moc těch diváků a návštěvníků, tak mnohdy člověk musí to auto dát hodně daleko. My jsme taky museli auta, protože my nejsme skladná, že jo, my to máme asi 10 kilometrů, tak jsme ho museli dát tak daleko a ještě tam bylo špatné osvětlení, takže já jsem blbě šlápnul a napraskl mi sval na pravém lýtku, takže nemůžu chodit. Respektive chodit můžu, ale s velkou bolestí, protože kdo měl naprasknutý sval, tak ví, co to je za bolest. A to je jenom vinou toho, že tam bylo málo světla a já jsem blbě došlápl a už to bylo. No, ale. Takže, vážení, to bylo jenom asi to, co jsem chtěl říct. Letos, teďka na začátek toho roku, bych chtěl ještě říct jednu věc, že bych rád získal nové naše hosty, které bychom mohli představit tady u nás v pořadech. Budu se o to snažit a samozřejmě ty, co tady jsou a máte je rádi, ty tady budou také. Takže si myslím, že bychom měli zachovat úroveň našeho rádia i v tom letošním roce. Tak. A teďka tady mám jeden a děkuju našemu posluchači Ferošukovi, který mi poslal zajímavou srovnávací daní v Česku a ve Španělsku. Španělsko je na tom, co se týče státního dluhu, daleko hůř než my, ale přesto je ta vláda, španělská vláda, která neváhá zavřít separatisty z Katalánska, protizákonně je zavřít i poslance Europarlamentu,
přesto, přesto všechno myslí víc na lidi. Poslouchejte na nějaký pár čísel. Je to v procentech některé. Tak třeba DPH na léky. Ve Španělsku 3%, u nás 12%. DPH na základní potraviny. Ve Španělsku 0% DPH. V Česku 12%. Bylo to zvýšený z 10. DPH na ostatní potraviny ve Španělsku 10%, u nás 12%. DPH na elektřinu a plyn ve Španělsku 5%, ve Fialově Česku 21%. Zdanění práce podle OECD ve Španělsku 39,5%, v Česku 39,8%, takže ta zdanění té práce je vcelku stejné. Minimální měsíční mzda ve Španělsku je přepočtu na české koruny 29 975 korun. V Česku je to 17 300. Takhle, já říkám Česko, abych to zkracoval, jinak ten název Česko nemám moc rád, takže budu říkat Česká republika. Průměrná mzda ve Španělsku je 50 088 korun, u nás 41 500 korun. Ovšem, k tomu musím dodat jenom, že to není medián, to je čistý matematický průměr, takže jestliže má někdo 15 000, tak mu to vyleze na tyhle ty peníze, protože ten manažer třeba ČEZu, tak ten má měsíční příjem, já nevím, 1,5 milionu. Takže tam ten medián je mnohem nižší, ten je asi 18 tisíc. Plat poslance ve Španělsku, které má asi 60 milionů lidí, tak ten má, přepočtu na naše peníze, 76 176 korun. U nás máme 10,5 milionu lidí, 102 400. A jenom upozorňuji, že už v minulém volebním období za vlády Andreje Babiše navrhovalo SPD opakovaně, aby se zmrazily mzdy nebo odměny poslancům a vládním činitelům, to znamená i ústavním soudcům a tak dále, do konce toho prvního volebního období. V tomto volebním období už to navrhovalo SPD několikrát, ale paní Markéta Pekarová Adamová na tu interpelaci Tomia Okamury odvětila, že takhle zní zákon, takže oni přeci dodržují zákon, takže si musí ty peníze zvýšit, ale v zápětí na další nebo v obschůzi později přijala tato 108. zločinecká novelu stejného zákona, a to o valorizaci důchodů. A snížila ji novelou na polovinu. Je to podáno k ústavnímu soudu, jenomže ústavní soud, tu my to víme, že Rychetský ten je další komora pěti demolice, tak ústavní soud nemá stanovený termín, kdy musí ty podněty projednávat. A takže i když hned po tom, co tohle to odsouhlasila 108, tak se to podávalo k ústavnímu soudu, tak zatím ústavní soud o tom nerozhodl. Ale jak známe Rychetského a jak známe, že vždycky se všechno koná podle šéfa, podle předsedy, tak jsem přesvědčen o tom, že Rychetský řekne, že to je v pořádku, i když to je protiústavní. Tak teď si veďme dotace z Evropské unie z takzvaný Recovery Fund, to znamená na jednoho občana dané země za ten rok. Do Španělska přišly ty dotace na občana ve výši za rok 39 421 korun. A víte, kolik přišly na občana dotace z Evropské unie u nás v České republice? Znova opakuji. Ve Španělsku, které má 60 milionů lidí, 39 421 korun. V České republice dostal občan na hlavu, tedy Česká republika pro občana na hlavu, neuvěřitelných 2178 korun. Co z toho plyne? Dvě věci. Za prvé, Českou republiku neberou v Evropské komisi a v Evropské unii jako plnohodnotného člena Evropské unie,
ale jako kolonii, a za druhé, česká reprezentace nedokáže vyjednat a nedokázala vyjednat stejné podmínky dotací pro Českou republiku jako jiné státy Evropské unie. Vezměme si třeba, že Poláci si vyjednali o 60% vyšší dotace do zemědělství, než máme my. Proto taky tady máme tolik toho polského zboží. Dotace Evropské unii na REACT EU Fund, to je na obnovu a rozvoj, tak do Španělska přišlo na občana, přepočtu na občana 9285 korun, no u nás zase neuvěřitelných 2879 korun. A teď se ale podívejme na poslední tady obrázek. Kolik poslal v podstatě jeden občan Španělska finanční pomoc Ukrajině? Přepočtu na jednoho občana, prosím. Takže jeden občan Španělska, a teď je nezávislé, že jich je hodně nebo málo, poslal 354 koruny. Český občan poslal 2230 korun. To znamená přesně podle slov prezidenta, jejich prezidenta Pavla, který v Bruselu na podzim řekl, že česká pomoc i finanční pomoc Ukrajině bude pokračovat, i kdyby to mělo stát poslední halíř v České republice. Dělají to. Nám tady zdražují všecko, bylakovo všecko, ale na Ukrajinu se peníze posílat budou dál. Tak. Další věc, kterou tady mám, a to je, víte, ono to je, já už o tom jsem nechtěl mluvit, jo, ale asi se to musí o tom hovořit, protože ta tragédie byla špatná. Strašná, ne špatná, strašná, strašlivá, mě strašně zasáhla. Protože jsme byli zvyklí to slýchat, vystřílení škol ve Spojených státech a především ve Spojených státech. A tady u nás jsme na to nebyli zvyklí, ve školách ne. Takže já se o to chci ještě pobavit, o tom psychologickém profilu toho vraha s odborníkem, s Ivanem Davidem, budu mu volat zítra, jestli o tom bude chtít hovořit, protože podle těch psychologických profilů, těch známých masových vrahů, především ve Spojených státech, tak ti většinou byli šikanovaní, byli to outsideri, nic nedokázali v životě, u ničeho nedokázali vydržet, maximálně byli neúspěšní a měli dlouhodobé a prokazatelné psychické problémy. Ale podle toho, co my teď aktuálně víme, tak ten vrah, já ho nechci ani jmenovat, byl velmi úspěšný student, inteligentní, fyzicky zdatný a vysoký. To znamená, že šikana, fyzická šikana u něj byla vyloučená, on by je přepral. Neprojevoval žádnou duševní poruchu. Měl plány do budoucna, dokonce se tam někde objevilo. A možná se objeví nějaký psycholog, nějaký třeba zahraniční, to nevím, který najednou začne říkat, že Kozáka léčil. Už se tady objevilo, že prý měl psychické poruchy v dětství, ale podrobnosti se o tom neobjevily. Takže uvidíme, co to bude. Takže dokonce ta diagnóza tam byla někde popsaná, že by to byla schizofrenie. Ale ta se objevila zpětně podle toho, že provedl masovou vraždu. A nebo to bylo objeveno právě proto, ta schizofrenie, že tu vraždu spáchal, to nevíme. Teďka, co se týče, teď kde vzal kolem 300 tisíc na tu svoji čilenou výbavu. Minimálně 8 zbraní s výbavou a municí neprůstřelná vesta, jen puška AR-10 s výbavou stála kolem 150 tisíc. Tady se uvádí v tom materiálu, ale my víme od našeho odborníka Jana Skalického, že stála okolo 100 tisíc. A kde na to vzal? A navíc měl dokonce prý pořízené i 4 tlumiče. Takže
Dřív na to byla potřeba speciální povolení, ale podle novely z 1. 2. 21 stačí jenom zbrojní průkaz. Nevím, já to neznám. Takže jestliže byl šílený, jak mohl projít testy na získání zbrojáku, nevím. Je to divné. A podle toho, co říkají lidi, a na diskuzích jsem se dočetl i lidi, kteří ho znali, tak ten kluk, ten vrah, všude jezdil autobusem MHD, protože neměl na auto a neměl auto, tak jezdil všude autobusem. Ale za pár měsíců si nakoupil ty zbraně skoro za 250 000 korun, za 300 tisíc. Takže víc jak za 250 000. Je to divné. Tak, je toho tady moc, ale hlavně, mě tady nesedí jedna věc. Už ve 12 hodin 19 minut dostalo pražské operační středisko policie z České republiky zprávu, že Kozák chce spáchat sebevraždu a jede kvůli tomu do Prahy. To znamená skoro 3 hodiny před tragédií. To bylo ve 12.19, prosím, dostala tu zprávu od ty SMSky. Ale ve 12.47 právě na základě té zprávy našla policie ve 12.47 v domě v Hostouni zavražděného jeho otce. A dům byl nachystán k výbuchu pomocí puštěného plynu. To bude ještě důležité později. Policie už o chvíli později věděla tato fakta, že po zuby ozbrojený Kozák zřejmě zavraždil otce, poslal zprávu, že chce spáchat sebevraždu a jede kvůli tomu do Prahy na filozofickou fakultu. Proč? Asi chtěl jít do ty Prahy na tu filozofickou fakultu, když chtěl spáchat sebevraždu. Proč ji nespáchal hned v tom domě u toho otce? A další otázníky. Média neustále zdůrazňují, že Kozákův táta byl narozen v roce 1968. 1968, no. Proč to zdůrazňují, zrovna nevím. Policie byla poslána do budovy filozofické fakulty v Celetné, protože tam ten vrah měl být na přednášce. Otázka je, měl ten mezi tím tedy vraždil u Mánesového mostu v Palachově ulici. Ale to si ta policie neuvědomila, že to je inteligentní vrah a že nepojede tam, kde ta policie předpokládá, že bude, to znamená na přednášku do Celetné. Proč by chodil na přednášku, když se spáchá sebevraždu? Nemá to logiku. To za prvé. A proč čekal s tou sebevraždou ještě 3 hodiny poté, co mámě poslal SMSku, že jede spáchat vraždu? No, podivné. V budově filozofické fakulty na Palachově ulici byl poslán prý jeden policista s obyčejnou pistolí. Proč tam neposlali hned celou hlídku? A za druhé, říkám já, tady z toho materiálu, proč na tu dobu, za 3 hodiny, neuzavřeli, protože on tam měl autobusem, poslední jeho detekovaný mobil, než to vypnul, Jan Skalický nám vysvětloval, proč to stačí, když tam není ten speciální sledovací program, tak byl detekován v Unošti, to znamená autobus jede z toho z Hostouně přes Unošť právě do Prahy na Zličín a tam metrem. Proč neobsadili všechny budovy? Proč nedali všem rektorům informace, aby zavřeli dveře? Policie vyklidila v té Celetné celou budovu, že prej to je správný postup. Ale už ve 14.28 věděla, že tam Kozák nebyl, nikdy tam nebyl. Proč se většina z těch policistů nepřesunula do další budovy a z té Celetné to je kousek? Ve 14.38 mobilní operátor najednou lokalizoval Kozáka asi kilometr od druhé budovy filozofické fakulty, protože si asi z nějakého důvodu zapnul původně vypnutý telefon. Třeba potřeboval napsat něco, nebo nevím. Ale policie asi čekala jenom například zhora, co dělat, a ten rozkaz nepřicházel. Tam se u toho Mánesova mostu v té budově se normálně učilo, nikdo tam nic nevěděl. Ve 14.59 je oznámena střelba v budově 14.59. Policie konečně vyráží na správné místo. Po 20 minutách od chvíle, kdy se dověděla, že Kozák není v Celetné. Po 20 minutách. A
Teprve tam se dozvěděli, že ten střelec zmíří v budově směrem nahoru a probíhá ta masakr. Mimochodem vzdálenost, a ti poslouchejte pozorně, vzdálenost mezi oběma budovami, tedy Celetné a Palachově, na Palachově ulici nebo náměstí, je jen 750 metrů. Zdravý člověk to v pohodě přeběhne tak za 3 minutky. Policejní auto s majátkem by tam bylo za minutu. Ale oni tam přišli za 20 minut. Proč se policie nesnažila umístit do okolí odstřelovače? Proč? Já jsem se dočetl ve veřejných zbrojích, že tam probíhala potom simulace toho masakru a že policisté došli k názoru tou simulací, to znamená rekonstrukcí přímo toho, že ostřelovači na něj neměli šanci dosáhnout. To znamená, že ty ostřelovači, kteří by byli dole, tak ho neměli šanci zasáhnout. Dobře. Mezitím Kozák vyšel na ten balkón, za sebou nechal 14 mrtvých a ty zraněný a z toho balkonu nerušně střílí. A já jsem sám viděl to video, jak tam chodí, střílí, to bylo vidět, někdo to natočil, a pak mu zřejmě došly náboje, tak tu pušku a útočnou pušku americkou hodil dolů, protože měl u sobě ještě tu krátkou brokovnici. Proč byli vyváděni studenti na naprosto nechráněné náměstí Jana Panacha přímo před balkom, na kterým stál ten střelec? Tam bylo jediné štěstí, že mu asi došly náboje. Nebo já nevím. Z toho videa, několika videí vidíme, tady píše posluchač, jak skupina studentů na náměstí doslova nachystané kachny na ostřel a po prvním výstřelu z balkonu začnou prchat pryč. Proč tam šli tím směrem k Mánesovu mostu? Proč? A na tom videu tam bylo jasně vidět, že po tom balkonu chodí zmateně muž v černém oblečení, pravděpodobně ten vrah, a když střílí skrz zábradlí, je to vidět, tak zcela viditelně posílá některé výstřely na zdařbu do vzduchu. Pak poklidně přejde po balkóně na druhou stranu a jen tak halabala střílí do ulice, ale skoro bez míření. O chvíli později mu asi došly ty náboje, tak tuhle tu americkou pušku hodil dolů, zvedl ruce nad hlavu, jako by se zdával. A o další chvilku později se prý najednou zastřelil. Ale já jsem tam hned ten den bylo oznámeno, že ten střelec, ten vrah masový, že je mrtvý a že utrpěl devastující poranění hlavy. Jo. Takže to bylo řečeno z policie, to znamená, že se pravděpodobně zastřelil tou brokovnicí, a z obličeje a z té hlavy teda po brokovnici už toho moc nezůstane. A teď hned po té vraždě začala média volat po zpřísnění držení zbraní. V době, kdy nejenom Evropu zaplavují statisíce ilegálních zbraní s původem z Ukrajiny, by bylo odzbrojení české populace obzvlášť podivné. Já tvrdím, že kdyby to bylo tak jako ve Spojených státech běžné nosit sebou legálně drženou zbraň a některý z těch studentů, kteří tam byli v té pedagogické fakultě, měli tu zbraň, tak když mohli ho zneškodnit, tak jako to, už jsem o tom tady hovořil, toho střelce v tom Walmartu v Spojených státech. A byl nějaký nakupující legální pistol, přišel tam nějaký blázen s tou pumpičkou brokovnici a čel tam střílet. No tak když se otočil k němu zády, tak on vytáhl pistol a zastřelil ho. Ještě dostal pochvalu. Takže je tam toho nějak moc. A další. Když se byly vidět fotky taky, co našli v tom domě, byly zveřejněny, že když diplom přebíral, tak měl ten vrah brejle na dálku. Ale při tom masakru je ten střelec neměl. Takže asi měl kontaktní čočky. Tak další ty věci. Pouhý 2 hodiny po začátku střelby už na to reagoval americký prezident Joe Biden s tím,
že budou dál podporovat Českou republiku a že jsou připraveni přijít a pomoci. Jak to, že ten Biden reagoval tak šíleně rychle na situaci v zemičce, kterou pravděpodobně ani neumí najít na mapě? V čem chtějí pomáhat? A komu? Policejní tým taky prohlašoval, že střelec najisto jednal sám a neměl žádné komplikce. No, jak asi to věděli. Takže je tam toho další. Vedení policie potom okamžitě oznámilo, že v tom domě, v té hostovní, byla nalezena krátká zbraň, která zabíjela v Klánovickém lese. Prej tam vraždil ten vrah, protože byl šílenec. A že prej si taky chtěl, to je taky jeden názor, vyzkoušet, jestli umí vraždit nebo to, nebo ne. Takže nevím, jak to bylo, ale zdá se mi to divný. Teď si zkuste jenom, jak se dostával ten kozák z toho domova v hostovní, když nemá auto, tak by tam jel skoro 2 hodiny a musel by několikrát přestupovat. Jo, možná, že by to ani nestihl za ty 2 hodiny. Že by jel přes celou Prahu, tisíce kamer všude, zrovna do lesa v Klánovicích a zrovna v tu dobu, kdy tam bude ten chlap s tím minkem. A další měl 4 tlumiče na 4 ze svých zbraní, to řekla policie. A svědci v té Klánovici říkají, že tam někdo střílel normálně hlasitě bez tlumiče. Kozák, ten vrah nebyl blbej, proč by si tam nedal tlumy? Jo. A navíc ten jeden stojí, ten jeden stojí prej 10 až 20 tisíc korun. Prohlídli tu další věc, prohlídli ten barák a našli tu zbraň. Ale až po několika dnech, a teďka nevím, jestli to našli hned, nebo jestli to jim to došlo až později, teprve tvrdí, že našli v tom domě ten dopis, kde se přiznával k té vraždě, a navíc v domě, kde byl nástražný systém, kdyby tam byla zapnutá nějaká elektrický spotřebič nebo zapnula lednička nebo něco takového, tak to vylítne do vzduchu. Proč by tam teda nechával dopis? No, zkrátka je to moc a moc moc otazníků. Jo? Takže, vážení posluchači, to bylo jenom to, co jsem vám chtěl. Teď si dám studeníku přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 už budu se věnovat vašim SMS-kám a telefonátům. Takže je po přestávce a já se budu věnovat vašim SMS-kám a námětům. Vemu hned první a budu to brát tak, jak to přicházelo. Takže 1, 2 zablokované, další zablokovaný, tak tady. Dobrý večer, pane Kapale. Na operaci paní Soni nemyslete ve strachu, protože to není dobré. Operace kyčelního kloubu není tak nebezpečná, jako třeba operace srdce. Dopadne to dobře, budu držet palce. Krásný nový rok všem statečný ve Svobodném rádiu a všem posluchačům. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Já vím, já jsem hovořil, pane Pepo, i s tím operatérem. On mi to říkal to samý, ale znáte to. Je to přece jenom po celkové anestézii. Zkrátka, je to dost závažná velká operace. A já jsem taky přesvědčen o tom, že to dobře dopadne. Ale ten strach mám stejně, co si budeme povídat. Tak, vemu další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Do nového roku přeju vám i celému Svobodného rádiu s pevné zdraví, štěstí, výdrž a hodně sil. Dej Bůh, ať se tohoto vládního hnoje už zbavíme. Paní Soně, držím palce a nadále vám budu posílat příspěvek dle svých možností. Držme spolu, chci mírové. Srdečně zdravím vás i posluchače Blanka T. z Brna. Paní Blanko, děkujeme nejenom za přání svobodnému rádiu, a i za příspěvky děkujeme moc a my se budeme snažit, aby jsme vám mohli přinášet informace, které byste se jinak nedozvěděli. Tak tady máme další. Dobrý večer, pane Kapale, do nového roku vám, Svobodnému rádiu a všem posluchačům Svobodného rádia. Přeji hodně štěstí, zdraví a životních úspěchů. Na upřesnění, pan Rychetský už není předsedou Ústavního soudu.
Novým předsedou je pan Baxa plus dalších 8 soudců z 15, které jmenovali minulý rok pan prezident Tomáš z Vysočiny. Vlastně máte pravdu, ono už to neplatí, že tam je Rychetský, ale když se podíváte na pana Baxu, tak je to, já si myslím, že to je naprosto stejný člověk, jako byl pan Rychetský. A uvidíme, jak se bude ten ústavní soud chovat. Abych se vám přiznal, já už po vlastních zkušenostech příliš nevěřím ve spravedlnost, no to tu vůbec ne, ale nevěřím ani tomu, že by se tady mohlo někdy zase dodržovat právo. Tak ještě k tomu ještě jednu věc. Co mám obavy právě z toho ústavního soudu? Jak jistě všichni víte, tak to řekla už paní předsedkyně sněmovny Adamová Pekarová, že na otázku té redaktorky, myslím, že se jmenovala Petra Bastlová, ale to není podstatné. Jak může tvrdit, že vyhrajou volby, když mají TOP 09 nulové preference skoro, tak ona řekla, že půjdou spolu a že mají 108, takže si prosadí korespondenční hlasování. Já jsem přesvědčen, nebo takhle ne přesvědčen, ale mám takový dojem, že zákon o volbách je zákonem ústavním, ale možná se mýlím, budu se muset zeptat. Protože pokud by to byl ústavní zákon, tak to nedosáhnou. Ale já se obávám, že to ústavní zákon není a že bude ta 108 stačit. A protože už teď avizoval, jak Tomio Okamura, tak Andrej Babiš, že budou dávat podnět k ústavnímu soudu, jakmile to bude uzákoněno, protože to se musí udělat vždycky ex post, až když to teda je, ne dopředu, tak se obávám, že ten ústavní soud se zachová naprosto stejně, jako se zachoval pod Rychetským, když změnili volební zákon při posledních parlamentních volbách. Bojím se toho. Tak teďka tady máme telefonát, tak já si beru sluchátka. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, pane Kapale. Chtěl bych popřát všem tvůrcům Svobodného rádia a všem posluchačům Svobodného rádia všechno nejlepší v novém roce, hodně štěstí, zdraví a se všem daří, ať pokračujete a budete furt a ať jste furt s náma. Tak to jsem chtěl říct. Děkuji moc, pane Bohdane. A poděkovat za celý příští rok a těšit na příští rok, takže daleko letošní. Děkujeme moc, vám jo. Taky přeju, ať se vám všechno daří a hlavně zdraví a štěstí. Díky taky a poslouchám a těším se na pořady. Mějte se krásně. Děkuji, mějte se, dobrou noc. Tak já jsem teď dostal mail, tak se podíváme na maila. Přeposílám vám, pane Kapale, a všem členům Svobodného rádia pěkné přání do tohoto asi pro obyčejné lidi nepěkného roku. Bylo by pěkné, kdyby se nám splnilo aspoň něco z toho, co přání obsahuje. Paní Soně budeme jistě všichni posluchači držet pěstí, aby jí operace dopadla dobře a pomohla jí od zdravotních problémů. Pěkný den, podepsán Fanda. Fando, děkujeme mockrát už za Soňu, děkuju. A podívám se na to. Ano, to je téma zesky. Nečekej na úsměv, abys byl milý. Nečekej, až tě někdo bude milovat. Miluj sám. Nečekej, až budeš osamělý, abys poznal hodnotu přátelství. Nečekej na lepší práci, abys začal pracovat. Nečekej, až budeš bohatý. Je možné rozdělit se i o málo. To je taky hezký. Nečekej, až padneš, abys přijal radu. A to je velmi důležité. Tak máme tady další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze Severu. Zdravím. Zdravím do nového roku všechny posluchače, do nepříliš šťastného roku, si myslím, pro nás, ale naděje umírá poslední, takže hlavně všem přeju zdravíčko, aby v tom roce prostě přetrvali a vydrželi a nemoce se jim vyhnuli. A Soničce bych chtěl poradit, jsem měl kamarády takhle přes tu kyčel, že jo, prostě ten kyčelní kloub a je důležitý ty počáteční bolesti, opravdu to jsou velké bolesti, tak překonat a snažit se chodit.
snažit se prostě přes tu bolest chodit, protože jak to člověk nezačne hejbat po té operaci, tak pak většinou se stává ležákem. Jako jo, takže... No tak to u Soni nehrozí, ta určitě bude chodit. To je dobrá zpráva. Jinak držím palečky, že jo, nevidíme do tohohle toho, ale všechno. Hlavně držíme palečky, věříme, že to všechno dobře dopadne. Musíme i, jak jste zmínil, pane Kapale, k tomu posluchači, k těm pořadům přicházet jako relevantně, protože bude tahle ta situace. A pane Kapale, upřímně od srdíčka, už to tady řešíme mnoho let. Já prostě nemůžu přejít to, že před rokem 89, nebo ještě v roce 89, jsme neměli žádný státní dluh. Postavili se i elektrárny, stavěly se byty, stavěly se přehrady, dálnice. Co tyhle ty kecálkové za těch 30 let, co nám tady furt jenom slibujou a lžou, tak co udělali oni pro ty lidi za těch 30 let? Tady je potřeba opravdu udělat velkou tlustou čáru, škrtnout to, říct si na rovinu, že se nám to nepovedlo těch 30 let a začít prostě nějakým způsobem oznova, nějakou novou zprávu a tak dále. Ale prostě udělat tlustou čáru, protože jakmile v tomhletom budeme furt pokračovat, a tak za 10 let a za tohle už ani... Teď víte, ne, teď dneska jsem četl, že naše dělostřelectvo odjelo na pozice války, jako, jo. Dneska jsem to četl, nevím, jestli to je pravda, ale bylo to na novinkách. Tak to mě uniklo, abych se vám přiznal, ty. Jo. Ráno to tam bylo, já jsem to četl ráno v 8 hodin, pak to možná smázli, že se asi překlepli, ale bylo to tam a bylo to na novinkách. Tak ráno v 8 hodin jsem to nečetl, protože já ráno vždycky musím roztápět a dělat práce okolo domu, takže se k těm novinkám jsem se dostal asi v 9 a tam už jsem to neviděl, opravdu. To tak odpovídá, protože já kolem 8:30 jsem to četl. Já právě jsem to tam neviděl. Odpovídá. No, je to, jestli to je pravda, pane Kapale, tak opravdu my s tím vlastně nic neuděláme, protože tyhle těch 5 šílenců, nebo kolik jich tam je, který o to rozhodují, to je Lipavský, Černochová, Ropušán, jo, tyhle ty všichni, 5 jich je, Fiala, tohle, no, Pekarová, 5, no, bylo nás 5, tak těhle, bylo nás 5, nás dostanou tyhle do pěkný kaše, ale... Víte co, je to úplně až jako směšný, kam jsme se úrovní a morálkou jako český národ dostali. Já tohle nemůžu furt překousnout, že opravdu jsme tak blbí a hloupí. Víte, pane Pepo, u těch lidí mě to nepřekvapuje, protože oni přesně doslova a do písmene plnějí příkazy, který mají. Ale budu o tom mluvit ve čtvrtek s Jirkou Kobzou tady. Víte, co mě zaráží a co mě hrozně mrzí? Jak se z českého národa stala banda nenávistníků. Ta nenávist na každého, kdo má jenom trochu jiný názor a trochu jiný postoj, tak ta je bezbřehá. Vemme si to jenom, a to už je dlouho delší dobu, vemme si to jenom u covidu. Nás, kdo jsme se nechtěli očkovat, tak jak nás nenávistně komentovali. Jo, jak se projevily jednotlivé charaktery, abych se přiznal, tak já jsem úplně takhle u těch anonymních nějakých pisálků mi to nevadilo, ale já jsem byl... Já jsem zachránil asi 3 lidi od očkování tenkrát, takže to je, jakoby zase si dávám jakoby za pozitivum, jo, v té době, protože nemůžeme přeci poslouchat, když mi řeknou skoč z okna nebo skoč do studny, tak já tam prostě neskočím. No jistě, ale právě, ale samý s tím očkováním. Ale tady mě zarazila ta nenávist těch lidí, ta strašlivá nenávist těch lidí a nejvíc mě zarazila ta nenávist zloba u Petra Hampla. Já jsem byl
byl to kamarád, byl to člověk, kterého jsem tady rád bral. Ano, paní Soně Pekové, ano. Ale to bylo něco nepříjemného, to bylo něco neuvěřitelného. Tam jsme skončili komunikaci. Víte, pane Kapale, že jsem s ním hodně nesouhlasil v těch pořadech, vždycky jsem měl nějaký výčitky vůči němu, ale tím, jak napadl paní jakoby Soňu Pekovou v té době, tak tam u mě vlastně jsme přerušili kontakt, no. Já taky. Ale jako, mohl se zase změnit, oni asi ty lidé, ty názory mění, jak ty. Jenomže já už těm lidem nevěřím. Já mám to samý, no. Já to mám celý život, já celý život si stojím za svými názory. Ano, a ano. Můžu změnit názory pod tíhou důkazů a nových faktů, ale nemůžu změnit názor podle toho, jak se zrovna veřejnost chová, jo? Chová, ano. A jak mě názory. Takže já tyhle ty lidi, jestli jednou změním názor, tak to potom můžu změnit. A kdyby sem přišli a okupovali nás Číňani, tak ten člověk je potom schopný si udělat čikmi v oči, jo? No tak až přijdou Číňani, tak jim řeknu, že jsem byl od začátku přítelem Ruska. No tak vás možná nechají. Jenomže Čína se nepřijde vojákama, Čína se teda neválčí. Ano, Čína se nás koupila. Ta by se nás koupila, ano. No. Už tady je, teď už mají automobily tady. No já vím, a všechno končí, že jo. A teď to vidíme a my na to koukáme a říkáme si, no, tak snad nás tady v tom nenechají, no. Oni nás v tom nechají, bohužel. To víte, že jo, Číňani nejsou žádný dobrosrdeční strejdové, to jsou tvrdí kapitalisti. A oni to akorát dělají trošku jinak, zatímco anglosasové od nepaměti dělali politiku koloniální, dělali takzvanýma dělovýma člunama, to znamená vojenský, včetně Spojených států, tak Číňani to dělali úplně jinak, ty to dělali pytlem zlata. Jo? Ale je to úplně, to je na další debatu. No nic, Pepo, děkuju. Nebudeme zdržovat, je mnoho posluchačů, zdravím Bohdana na Moravu a hlavně Soni se držím palce. Věřím, děkuju, že to všechno dobře dopadne. Já taky. Mějte se moc hezky a dobrou noc. Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Do roku 24 přeju celému spolku Svobodného rádia, jeho spolupracovníkům i hostům vše nejlepší, pevné nervy a hlavně moc a moc štěstí a zdraví. Paní Soně, i vám držím palce, abyste neměli obavy. Vše dobře dopadne. Děkuji vám za vaši práci. Richard Moták, Hradec Králové. Pane Richarde, děkuji. I vám přeju, aby se všechno zlé vám v tomhletom roce vyhlo, i když to, co na nás připravují, tak tomu se nejde vyhnout. Tak další. Dobrý večer, pane Kapale. Přeji vám vše dobré v roce 2024. Posílám jen 62 korun za měsíc a tak budu posílat dvakrát za měsíc. Děkujeme za práci v Svobodném rádiu a přeji všem zdraví a ať 12. ledna vše dobře dopadne a do lázní se také podívejte a odpočíňte si. S pozdravem, všichni jsme v boží ochraně. Zdraví Michal 62. Pane Michale, děkuji moc nejenom za příspěvky, jsme vděční za každého, ale hlavně i za to přání. No a já do těch lázní nemůžu, protože tady někdo musí taky vysílat, takže do těch lázní pojede jenom Soňa, tato má jakoby nařízeno, a takže pojede do lázní Hodonín. No a já se tam za ní samozřejmě pojedu podívat, to je jasný. Takže těm děkuju, pane Michale, a přeju taky všechno nejlepší do roku 24. Tak další SMS-ka. Dobrý večer do studia Skvělého svobodného rádia vám, pane Kapale, i všem posluchačům Skvělého svobodného rádia. Chtěl bych poprosit, pokud budete mít někdy v brzké době za hosta pana Števce nebo nějakého dalšího experta na zbraně a komentář k raketovému útoku na Bělgorod a žádosti Ruska k podání vysvětlení Česka v Radě bezpečnosti a dost debilní odmítnutí Piráta Lipavského. Podle některých zdrojů totiž je nemožné použít u nás vyrobené rakety k ostřelování, protože mají dolet pouhých 20 km a do Belgorodu je to od aktuálních hranic kilometru 37.
Tedy jestliže ty údaje o našich raketách jsou pravdivé, z Moravy zdraví Stanislav. Pane Stanislave, ano, tam jsme se odmítli panem Lipavským v Radě bezpečnosti na toto téma bavit, on tam vůbec ani nepřišel. A pana Števce tady samozřejmě budu chtít zase vám v úmyslu na příští týden ho sem pozvat, pokud bude mít čas. Takže se ho na to budu moc zeptat, jak to bylo s těma českýma rakejtlema. A on by nám to určitě vysvětlil, protože to je odborník. Já, jak říkám, nejsem na vojenství odborník, takže ani na zbraně. Mně se líbí historický zbraně, abych se přiznal, protože proto taky rád chodívám, nebo chodíval jsem a jezdíval jsem po různých zámcích a hradech a líbily se mi tam právě ukázky těch historických zbraní, protože třeba ty křesadlové pistole, tak každá z nich, kterou jsem viděl, tak to byly umělecké práce a mně se to hrozně líbilo. To je jedna věc. A druhá věc, jak lidé říkají, že nemají rádi zbraně, že zbraně zabíjejí. Žádná zbraň sama o sobě nikoho nezabila. Vždycky tou zbraní zabíjel člověk. Ty zbraně za to nemůžou. A opravdu ty historické zbraně jsou krásné. Jestli někoho zabili, nevím, ale jinak na ty moderní zbraně odborník skutečně nejsem. Jdeme dál. Dobrý večer. Na sklonku ruku to byly samé hrůzy. Už mnohokrát probíraná střelba na pražské fakultě má spoustu nejasností a je to celé divné. Ovšem od samotného začátku tohoto černého čtvrtka byla práce přece jen jedna věc jistá. Rakouský Heydrich opět neměl důvod k rezignaci na post ministra vnitra, i když už tam dávno neměl být ministr dozimetr. A pak je tu ještě jedna mezinárodní ostuda. Ukronacisté páchali teroristické útoky na civilisty v Belgorodu českými zbraněmi a jimi na zvracení z přístupu igráčka Lipánka vůči Radě bezpečnosti OSN. S pozdravem a přání šťastného nového roku, Jiří Oborný, SPD třeba. Víte, pane Jiří, máte pravdu, ale abych se vám přiznal, tak správně jste ho nazval igráčkem, tak já v podání tohoto ministra se už nedivím vůbec ničemu. Víte, když jsme měli ministra zahraničí Karla Schwarzenberga, tak jsem říkal, to je snad nejhorší ministr zahraničí, jakého jsme v historii Československa a posléze České republiky měli. Mýlil jsem se, protože Karel Schwarzenberg, byť nedělal zahraniční politiku ve prospěch České republiky, tak aspoň byl uznávaným diplomatem ve světě a věděl, jak se chovat. Tedy ten člověk o tom nemá vůbec žádné ponětí. Vůbec žádné ponětí a chová se jako sln v porcelánu. A řekl bych, že je to směšná figurka české zahraniční politiky a Česká republika v těch vyspělých státech musí zbuzovat právě díky tomuto svému reprezentantovi jenom posměšné úšklepky a pohrdavý smích. Takhle nás reprezentuje nejenom on, ale celá tato naše vláda. Tak. Tady vám píše, že dělostřelecká jednotka odjela ne na Ukrajinu, ale do Litvy, píše Mirek. Já jsem to teda nečetl, nezaznamenal jsem to tam, pane Mirku, ale v Litvě máme jako Česká republika už delší dobu dislokovanou jednotku vojáků v rámci jednotek NATO. Tak jestli tam ta dělostřelecká jednotka jela, tak tam asi nejela jenom sama s nějakýma pistolkama, ale vezla si sebou kanóny. A jenom taková malá perlička, já o českém kontingentu v Litvě v rámci NATO bylo slyšet jen jednou, a to když se tam nějací ty naši vojáci opili a dělali tam nepřístojnosti a jeden z těch vojáků musel být s hambou poslán zpět do České republiky. Takže tak nás tam reprezentují. Nicméně já nemám rád, když kdokoliv podporuje válku. Nemám to rád.
A jenom si vemte jednu věc, ten rozdíl. Já vůbec nepatřím k lidem, kteří by adorovali minulý režim. Já jsem ho neměl rád, tátu mi zabil v podstatě, protože ho nejdřív v 50. letech zavřeli do Jáchymova na Uran. Z toho ozáření potom táta mi velmi brzo umřel, byl moudrý člověk a velmi brzo mi umřel, ale předtím, než umřel, tak on, vysokoškolák, nesměl dělat nic jiného než pomocního dělníka. A to až do 68. roku, kdy byl rehabilitován, tak potom teprve mohl dělat to svoji profesi, jenomže to už byl na tom zdravotně tak velmi špatně, že velmi brzo umřel v 50, necelých 57 letech. Moji babičku chtěli věšet na Lucernu v 50. letech, 53. přesně to bylo, protože měla do té doby pořád ještě soukromý Konzum. Takový obchůdek tam na ty té čtvrti pro ty obyčejný lidi, kteří si tam chodili nakupovat všechno možné, co tam babička měla. Tak moje máminka, já jsem byl malej, mě byly 4 roky a já si to ale pamatuju, protože já jsem tam s mojí maminkou chodíval, protože maminka jí tam chodila pomáhat a ráno tam chodila stloukat máslo a dělat tvaroh, takže já jsem tam byl, vždycky jsem si tam hrál nějak a zažil jsem to, když tam vtrhli z Národního výboru tehdy a babičku chtěli pověsit na Lucerně jako buržousta, že? A největší paradox byl, že předseda toho Národního výboru tenkrát byl člověk, který byl v koncentráku, to je pravda, ale byl v koncentráku za keťasinu a šmelinu, nikoli za odboj. On keťasil a krat, tak za to byl v koncentráku, přežil to, pak byl velký komunista a když byl v tom koncentráku, tak měl děti a manželka měla málo peněz, tak po celou tu dobu toho jeho pobytu v tom koncentráku mu babička té paní dávala jídlo pro ty děti zadarmo, v podstatě na dluh. A já si pamatuju, jak se s maminkou mojí bavili a babička říkala, no já vím, že mi to ta a ta paní, já ji nebudu jmenovat, že mi to nikdy nedá, ale když bych jim to jídlo nedala, tak by ty dvě děti umřely hlady. A tenhle ten člověk, když se vrátil a dal se na politiku, byl veliký partizán a odbojář a přitom v tom koncentráku byl za šmelinu, protože on šmelil z venkova za veliký prachy, vozil do měst na černo zabíjené třeba sádlo z praset a prasečí maso na černo zabíjené a tam to prodával za veliký peníze lidem ve městech, třeba v Praze, tak za to tam byl. Tak tenhle ten člověk ji potom chtěl pověsit jako buržousta, jak říkal, na Lucernu. Takže vůbec jsem ten minulý režim neměl rád a snažil jsem se proti němu bojovat. Nicméně to, co se děje dneska, tak o tom se nám tehdy ani nesnilo. Ani nesnilo. Aby byli lidé, to bylo opravdu v těch 50. letech, které já jsem zažil jako malý kluk, tak tam byli taky lidi zavíraný na dlouho za názory. Třeba můj táta dostal 15 let za to, že odmítl vstoupit do KSČ, aby mohl dělat ředitele tehdejší celofánky Neratovice, dneska to je Spolana. A on tehdy těm, co mu to přišli říct, tak řekl, že si nebude křivit páteř a ke komunistům nepůjde, protože to jsou neumětelové, kteří se u moci stejně neudržejí. A za to dostal 15 let. Pravda je, že Jáchymova tedy. A ještě tam měl na té složce, já jsem ji potom viděl na vlastní oči, MUKL. Jo, od té doby se tomu říkalo muklové. A znamenalo to muž určený k likvidaci. A pravdou je, že když zemřel Gottwald ve 53. roce a nastoupil tam prezident Zápotocký, tak udělal amnestii právě pro ty lidi, kteří byli za takové nesmyslnosti odsouzení dlouholetým žalářům. Takže já jsem byl v tomto duchu vychováván od svého otce, takže jsem ten minulý režim opravdu neměl rád a bojoval jsem proti němu. Vyhodili mě na hodinu z práce, kdo to zažil, tak mi dá za pravdu, jaký to je pocit, když přijdete do práce a
šéf si vás zavolá a řekne, máš hodinu na to, aby si vyndal svoje věci ze stolu a už se tady neobjevil. Takže takhle mě vyhodili z práce a byl jsem i zatýkán a vyšetřován a já nevím, co ještě, ale nikdy jsem nebyl odsouzen. A to je ten rozdíl. Za názor, já jsem tehdy nebyl odsouzen. Dneska ano. Takže to, co se děje dneska tady s tím právem a vůbec, to je neuvěřitelný. Ale za všechno si můžeme sami jako národ. Protože já jsem to říkal už v roce 1920, že jsem upozorňoval na naši hosti, SPD to říkalo opakovaně, že volby v roce 2021 jsou rozhodující. Ty volby jsme si prohráli sami, když jsme volili tak, a teďka nemluvím za voliče SPD, já mluvím za voličstvo národní, jako za těch 8,5 milionů voličů, že jsme milion hlasů nebo přes milion hlasů vyhodili. A pociťujeme to tehdejší volby, následky tehdejších parlamentních voleb, pociťujeme do dneška. Oni si z nás dělají srandu a utahujou nám opasky a přitom v podstatě dluh stále roste a roste. Kam ty peníze jdou? No, jenom podle SPD, jenom za rok 23, nebo do poloviny roku 23, rok 22, 23, poloviny roku, kdy byly ty informace, jsme poslali peněz a materiálu do Ukrajinu za miliardu. A vážení, já jsem se nedávno dočetl někde na americkém webu, byl to web, který je spojený s jejich kongresem. Jo? Je to člověk, který tam chodí na ty schůze toho kongresu a píše to na ten web. Tak tam, když jsem si to přepočítal, uvedený, kolik dostala od doby války, od začátku toho února 22, kolik dostala Ukrajina z celého světa peněz, tak je to víc jak 1,5 bilionu korun. Přepočtu na naše peníze. 1,5 bilionu korun. Kde to je? Když pan Zelenský porád křičí, že nemají náboje, že nemají letadla, že nemají támhle to. Já jsem přesvědčený o tom, opravdu o tom, stejně tak, jako to tvrdil Jarda Bašta, kterému mimochodem pořád přejeme hodně a hodně sil, protože bojuje s tou nemocí jako lev, tak ten říká, že je všeobecně platný, že i špatný mír je lepší než dobrá válka, protože v těch válkách umírají lidi. A na té Ukrajině, v tom rusko-ukrajinském konfliktu, už dohromady zemřelo víc jak milion lidí. Je to něco příšerného. To samé, to vypadá, že ten konflikt bude delší dobu trvat mezi Izraelem a Palestinou. Tady se šíří protiizraelské nálady, propalestinské demonstrace jsou po celé Evropě, ale my tady říkáme ze Svobodného rádia, alespoň tady u nás ze studia Beta, ze studia Kladna, tak říkáme, že nejsme ani na jedné straně toho konfliktu, protože to bezpráví se děje z obou stran, ale že jsme na straně těch nešťastných lidí, kteří tam ve velkém umírají. A tak to platí i na tu Ukrajinu, protože chtěl bych vidět ty lidi, kteří píšou na ty stránky, na ty diskuze, že ten, kdo chce mír, takže chce, aby Ukrajina prohrála. Mně je úplně jedno, jestli vyhraje Rusko nebo vyhraje Ukrajina. Ale vžijte se prosím do situace těch rodin, kterým zemřel syn, manžel nebo táta v té válce nesmyslné za cizí zájmy. A to z obou stran. Těm rodinám je naprosto jedno, kdo vyhraje. Je naprosto jedno, za jakým účelem se ta válka vede. Ty rodiny jsou nešťastné, protože jim zemřel především mladý člověk. A jak jsem se nedávno dočetl, tak už tam verbujou do zbraně i ženy a spousta těch žen v tom boji už zemřelo. A to je snad ještě horší, protože válka
byla vždycky záležitostí mužů. Ženy i v historii a v své podstatě jsou tady, aby dávali život a ne, aby ho brali. Tak proto říkám, já jsem proti každé válce. A teď já se dostanu k tomu, že mi napsal jeden posluchač, proč jste, říkáte, že jste proti válce, ale čtete knížky o válce. Jak Kruté moře v neděli, tak v každý úterý a čtvrtek boj o Filipíny z druhé světové války. No právě proto, abych ukázal na tom, na té nádherné knize Kruté moře, tam je napsaná ta syrová skutečnost, co to je válka, co to znamená, co to udělá s lidmi. A tady toho Hubáčka, to je popisování faktologie probíhajících válek. A všude umírali lidi. Tehdy se bojovalo proti zlu, bylo to pochopitelné. Spousta našich českých lidí utíkala do zahraničí, jak do Ruska, tak na západ, do Anglie, kde bojovali jak pěšáci, třeba u Tobruku, nebo letci a pozemní personál v bitvě o Anglii, v letectvu, protože bojovali proti zlu, proti režimu, který nás chtěl vyhladit. Dneska se, prosím vás, úplně zlehčují ty výsledky druhé světové války. Tady se pořád řvou, v Schwarzenberg o tom mluvil a další, Halík, že zbytečné Benešovy dekrety a já nevím, co ještě. To jsou vyložené lži. Ty dekrety prezidenta Beneše byly vydány na základě postupimské dohody, kde se všechny vítězné mocnosti shodly na tom, jak vůči těm Němcům, kteří podporovali nacismus a Hitlera, postupovat. A protože v době, kdy byla postupimská konference, ještě nebyl sestaven poválečný nový parlament, tak to nemohlo být zákonem, který je nutný schválit parlamentem. Nýbrž byl tam právě ten institut dekretů prezidenta republiky na tuto přechodnou dobu. A ten Edvard Beneš udělal jenom to, co nařizovali výsledky jednání v postupimi. Já jsem se taky dneska dočet a byl jsem z toho naprosto zaražen, že jak se to otáčí všechno, že Češi vůbec nejsou podle DNA Slovani. Víte, je to zase tendenční a řekl bych článek, který akorát má zmást lidi, zmateční článek. Já jsem četl kdysi nějakou anglickou studii těch genetiků a tam jsem se dočetl, že v podstatě veškeré evropské obyvatelstvo je tak propojené geneticky, tak smíšené, že nelze hovořit o jednotlivém čistém národu, protože se to míchalo. Během těch tisíciletí, staletí se to míchalo a ještě díl. Ale tady to území obsadili Slovani. A je mi srdečně jedno, jestli v mých genech koluje keltská, francouzská nebo německá nějaká informace genetická. Ale já jsem se narodil ve slovanské zemi, žiju ve slovanské zemi a tvrdím, že Slovani by proti sobě neměli válčit, ale měli by válčit proti svému odvěkému nepříteli, a to jsou Anglosasové. Konkrétně Němci, kteří patří do anglosaských národů. A ne, aby tady schválně se ptali zmateční, psali články, že my tady máme francouzské kořeny, keltské kořeny a avarské kořeny dokonce. Jo. Podle těch Angličanů žádný evropský národ není geneticky čistý. Žádný. Je to jenom proto, aby se zpochybňovala role Slovanů ve světových dějinách. Slovani patří k nejstarším národům, jsou to autochtonní národy, to znamená vznikly tady. A je to jenom proto, aby u těch hloupějších, nevzdělanějších lidí, aby vzbudili pocit, že se mají hlásit k evropanství a nikoliv ke slovanství a k češství. Je to jen a jen úmysl zničit všechno pro národní, zničit všechno
provlastenecké a dát tu naši slovanskou zemi v plen nějakým cizákům, kteří se tady za chvíli budou roztahovat tak jako Hunové. Takže je to, já s tím nesouhlasím, protestuju proti tomu, protože my jsme Slovani už jenom proto, že žijeme na území slovanském, máme zvyky slovanské, máme povahu slovanskou, chováme se jako Slovani, aspoň bychom se měli chovat jako Slovani, ale tom více jak 30 letou převýchovou českého obyvatelstva a především mladé generace se to češství, vlastenectví a hrdost na vlastní minulost, hrdost na své předky a povinnost předávat zemi přinejmenším na té úrovni, jakou jsme ji převzali od svých předků, tak to se teď záměrně dehonestuje, potlačuje s jedním jediným cílem, aby Česká republika jako národní a národnostní stát Čechů, Moravanů a Slezanů, aby přestal existovat a stal se z něj jakýsi evropský region s nikým nevolenou evropskou vládou, která tady bude nařizovat, i když máme chodit na záchod. A proti tomu se stojím, stál jsem a dokud budu dýchat, tak budu stát. Proti tomu. To je to samé, jako se zpochybňují naše dějiny. Já teď dělám ten cyklus Národní obrození a buditelé. Nebylo to mezi nimi taky jednoduché. Teď jsem zrovna dneska psal o tom, že se tam mezi sebou trošičku hádali. Ale ve své podstatě tehdy táhli za jeden provaz. My jsme ve stejné situaci, prosím pěkně, jako byli naši předkové v době, kdy si uvědomili, že je češství, slovanství naprosto potlačováno s úmyslem vymítit Slovany z tohoto území. My jsme ve stejné situaci. Tehdy se česky už neumělo. Já jsem si nedávno přečetl, někde mi to poslal někdo na mail, tak jsem si, kdybych to měl čas, abych to možná našel, přečetl, jakým způsobem hovoří mezi sebou mladá náctiletá generace. Jo, tam jsem třeba se chytal hrůzou za hlavu, když on tam napsal, místo toho, aby se měli dobře, že se budou chillovat, jo, oni tam zmrší anglické výrazy po češtině, takže tomu to není ani angličtina, ani čeština, je to takový paskvil a to jenom proto, že jim to je cpáno horem a dolem do Makovic. Přesně tak, jako před těmi 150 lety. Tehdy, v roce 1848, se proti tomu zgreichšaltování evropských národů těmi monarchistickými jednotlivými rody, ať už to byly Bourbonové, ať už to byly Habsburkové, ať už to byly Hohenzollernové a další tyhle ty vládnoucí rody, tak chtěli zgleichšaltovat Evropu do jednoho poslušného stáda. A v roce 1848 se prohnala celou Evropou vlna revolucí. Byla krvavě potlačená, samozřejmě, ale vedla nakonec k tomu, že ten národnostní demokratizační proces se sice pozdržel, ale nakonec se ty národy vyprofilovaly a až do roku 89 žili v podstatě mezi sebou v klidu. A druhá poslední věc. I za minulého režimu jsme byli v jiném politickém bloku, byli jsme ve východním komunistickém bloku států a vedly se války mezi komunistickými národy a státy a kapitalistickými národy a státy, například Vietnam a další, Korea a další. Ale nikdy jsme do těchto válek Československo nevyslalo jediného vojáka. Nikdy jsme jako příslušníci Varšavské smlouvy nepůsobili mimo
vojensky mimo hranice České republiky. Vstoupili jsme v roce 1997 do NATO a chvilku na to jsme byli v Jugoslávii, v KFOR, byli jsme v Africe, byli jsme v Afganistánu, teď jsme v Litvě. Předtím to nikdy nebylo. Já si to nepamatuju a sledoval jsem tu politiku pozorně. Nepamatuju, nebylo to. A teďka, když mě nedávno chytil jeden známý, a to už je naposledy, protože končíme už pořadem dnešním, tak mi říkal, no já jsem se přečetl, že se lidi dneska mají a důchodci, že se mají tak, jako se nikdy za bolševika neměli. Já říkám, ano, někteří důchodci se mají dobře. Ale já jsem měl i za toho minulého režimu velmi mnoho známých důchodců, ať už to byli mý učitelé, profesoři, ať už to byli rodiče z mých kamarádů, ale já jsem nikdy nepřišel k nikomu na návštěvu v zimě, myslím v ročním období v zimě, aby tam seděli v 18-17 stupních v zimních kabátech a v rukavicích a klepali se zimou. Tak, jako jsem to zažil teď. To jsem nikdy předtím nezažil. Nebo aby se báli rozsvítit vojenu lampičku víc, aby jim to nesežalo ve důchod. Já jsem nezažil, a to znova opakuji, nebyl jsem příznivec minulého režimu a proti němu jsem bojoval. Vyhodili mě kvůli tomu z práce. Byl jsem třikrát zatčený. A nezažil jsem, aby přišla do lékárny babička a když měla doplatit ty léky, protože se to tenkrát nedoplácelo, aby řekla, víte, já tenhle ten lék nechci. A ta lékárnice jí řekla, proč? Teď je nutný. A ona říká, ten lék je tak drahý, že když si ho koupím, tak nebudu mít na jídlo. Tehdy platil recept, se platilo za recept 1 korunu a nic se nedoplácelo. A keci o tom, že nebyly takové léky, teď je to 35 let zpátky, ten svět, technika, i ta farmacie a farmaciologie nebo farmakologie se za těch 30, víc jak 30 let posunula. Před těmi 30 lety jsme taky ani netušili, že budou mobilní telefony, že budou internet nějaké a tohleto, tyhle ty elektronické vymoženosti. To je normální vývoj světa, ale lidi si dokázali spolu sednout na lavičku, na jaře, pod kvetoucí lípy třeba, a povídat si mezi sebou a pomáhat si vzájemně. A podívejte se dneska. Atomizovaná společnost. Každý je sám, rabe pro sebe a soused, ať třeba chcípne. To je správný svět. Tomu mám fandit? V žádném případě, vážení. Tenhle ten svět není pro lidi. Ten je pouze pro vyvolené. A my všichni, jak jsme se tady dneska sešli, tak jsme přeci obyčejní, normální lidé. A ten svět a náš stát by neměl stát proti nám, lidem, ale na druhou stranu naopak měl by za nás bojovat proti ostatnímu světu. A to se neděje. Takže do toho nového roku na závěr přeju všem nám jedno nesplnitelné přání. Bylo by naprosto fantastické, kdyby právě v tomto roce tahle nenáviděná vláda jakýmkoliv způsobem padla a byly vypsány předčasné volby a český volič by mohl udělat reparát z nepovedených voleb v roce 2021. To je ode mě dneska všechno. Přeji dobrou noc a díky za pozornost.